Pouto se přerve, temnota vstoupí, kde bude smích, když slzy vše skropí. A! Hodně štěstí, Epo. Nepotřebuji štěstí. Ahoj, přátelé, přišli jste právě včas na oblíbenou atrakci jarního jarmarku. Kuchařské jarní klání. Ach ne, kde je Ginger? Vždyť tu soutěž nestihne. Bude nebo nebude? Mé šance na výhru se právě zvýšily. Apple. Je, podívej se. Verše čti a sleduj čas, na potrhlou horu vylez včas. Ha? Co pak tady máme? Ty čajové věžičky jsou skutečně pohádka. Je. O, jsem další na řadě. Jejda, pojď miláček a podej mi ho. Jsem taková nešika. Díky, Raven, jsi nejlepší. Meloun nová pochoutka. Něco tak osvěžujícího se mi po těch lahůdkách zrovna hodí. Moc dobré, šťavnaté a moc ostré. Ale já tam nic ostrého nedávala. Vůbec. To je smůla. Apple? Není možná. No, tak snad příště. Raven, co se stalo? Asi mi to neuvěříš, ale myslím, že Apple právě podvádí.